Známá dílna ručního papíru je v Litoměřicích aktivní už od roku 2003, kdy byla založena nadšenci, výtvarníky a technology za účelem předávání zkušeností s výrobou ručního papíru i pro další generace. V pondělí 7. srpna proběhl v dílně první tvůrčí pondělek, na kterém si účastníci pod vedením Ireny Štyrandové mohli vyzkoušet ruční výrobu papíru a umělecký tisk na grafický papír. My jsme dneska si vyrobili vlastní ruční papír s úmyslem, že na něj budeme tisknout. Ale protože sluníčko pálilo a ne tolik, kolik jsme potřebovali, tak papíry jsou domů připraveny na další využití a tiskli jsme na grafické papíry. Předlohy z přírodnin, čili krajina z listů, krajina z provázků, krajina ze stopek a podobně. Máme 4 tvůrčí pondělky se stejným programem. Podle toho, kdo přijde, jakého věku je, jakého zaměření, tak pak může tvořit třeba i linorit a zpravidla tu předlohu budeme dělat z papíru, z lepenky, budeme střídat možnosti předlohy. Pokud máte zájem se spolu se svými dětmi zúčastnit dalšího tvůrčího pondělku, dostavte se dne 14. srpna v 10 hodin před dílnu ručního papíru v ulici Velká Dominikánská. Vstupné je dobrovolné.